Dnešním hostem u kulatého stolu je Přemek Forejt, zpívající kuchař a gastronom. Wow, taky úvod. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. No, protože já jsem poslouchal rozhovory s tebou a vždycky tě tak jako pěkně uvedli a říkal jsem si, nemůžeme být suchý, nemůžeme říct jenom třeba šéf, kuchař, antré nebo něco takového, to bylo trapný. Tak platí to ale ne, jsi zpívající kuchař? No, já jsem si jednou zaspíval. No, dvakrát. No, a měl to docela úspěch. Jo, docela dobrý, no. A plánuješ tom pokračovat? No, jako mě to baví, ale já chci, nebo já pořád zůstanu jako kuchař. Já jako chci, aby to šéf-kuchař zůstalo vlastně jako na prvním místě, ale tohle je jako zábava, která mě hrozně baví, takže určitě rád zase s klukama z nebe něco vymyslíme. Dobře, tak od zpěhu k tomu vaření, konkrétně do televize, a začneme tím, že ty jsi se do Masterchef Česko dostal přes casting. Mm-hmm. A mě by zajímalo, jak tenhle ten casting probíhá, jako jestli tam máš třeba hodnotit nějaký jídlo, nebo jenom ukazovat, že umíš mluvit. No, tak byly nějaké jako kamerové zkoušky a tak. A potom jsme měli nějaké jako úvodní texty, které jsme si jako zkoušeli, říkali na kameru a tak. A potom tam bylo i to, že nám donesli nějaké jídlo a vlastně jako ohodnoťte to jídlo, řekněte, co je tam jako dobře, co je tam špatně. Takže zajímalo jako celkový projev prostě na tu kameru a tak. Chtěli vidět, jestli opravdu teda dokážeš to jídlo zhodnotit nějak, nebo je? No, tak ono je to jako vlastně hrozně důležitý, protože že když máte nějakou jako soutěž o zpěvu, tak ty diváci to jako slyší, jestli ten člověk zpívá jako falešně nebo dobře. Ale u toho jídla tak vlastně vy jako porotci to musíte popsat. Musíte popsat ty chutě, co tam jsou, ty různý komponenty a tak. A vlastně jako popsat to nejenom tomu člověkovi, co to vařil a říct mu to, ale vlastně aby i ten divák nějak jako to pochopil, co v tom jídle vlastně jako je špatně. A tak. A u toho castingu musela být zase nějaká porota, ne? Která to hodnotila, jestli tebe vlastně. To nevím, kdo tam, co tam, jako byli tam nějací lidi samozřejmě, ale... A nevíš, kdo to byl? Ne, to nevím. Jestli teda jako hodnotili i ten tvůj kamerový výstup, anebo jestli hodnotili i to, že hele, to jídlo bylo dobrý a on ho zajitoval, jako co? Ne, to ne, to určitě ne, tam šlo jako, tam nešlo o to jídlo jako takový, tam šlo o ten jako projev vlastně na tu kameru a tak. A vlastně se to hrozně dobře sedlo, protože my tam byli vlastně jako, nebo bylo skvělý to, že nás se skládali jako trojku prostě s Honzou Punčuchou a s Ráďou a vlastně jsme si fakt jako strašně dobře sedli, že jako se má jako bylo hrozně fajn trávit čas. Takže tak. A bylo to pro tebe přirozený být před tou kamerou, nebo ses tam musel něco naučit? Tak jako protože úplně... Předtím si neměl zkušenosti, i když si chtěl být jako teda herec původně. No, tak jako je to, já jsem hrozný stresař, takže já se jako stresuju úplně ze všeho a vlastně úplně ty první castingy, které byly, když jsme natáčeli, tak jako to asi myslím, že to na nás jde vidět, že jsme byli takový jako připodělaní, no. Takže tak. A jako člověk, než si na to zvykne, teďka už, co se točilo, tak teď už prostě v pohodě, už to člověk nevnímá, no. A viděl jsi se tam s ostatníma, co byl vlastně jako na tu tvoji pozici, jako uchazeči v tom castingu, jestli tam byl i Punčochář, Kašpárek? Já jsem tam byl vlastně, když tam byl, se mnou tam byl Ráďa Kašpárek a byli tam vlastně ještě nějací moji známí, jako kuchaři a tak, co tam byli taky na tom. Jo, a ty se vlastně nedostali teda tím pádem. Ty se tam nedostali, no. Dokážeš si představit sám sebe i třeba v nějaký jiný reality show? Teďka aktuální zpráva Zdeněk Polreich bude uvádět jako moderátor takovou realitní seznamku? Nebo reality show? Já jsem o tom slyšel. A nevím, asi já nevím, co to přesně je, jako úplně za formát. A nevím, jak moc je to vlastně jako uvaření. A nevím, já to beru tak, že jako jestli přijde něco, co mě bude bavit, tak určitě to rád budu dělat a pokud na to budu mít čas. Třeba ještě s tou televizí máš zkušenosti s tvoje tvář má známý hlas, že tam si byl vlastně vystupující jako porotce. To mi strašně bavilo, no. Tak právě to třeba vůbec jako s vařením nesouvisí, že? Tak jestli něco takového, kdyby přišla nějaká nabídka, která by tě bavila, jestli bys do toho jako šel. No tohle to byl prostě jako já jsem se to chtěl strašně zkusit. Já si pamatuju, že už když byly ty první díly, tak úplně si říkal, ty vole, to bych si chtěl zkusit, jako to je prostě boží. Ale asi bych se bál to vlastně jako dát celý, jako obdivuju ty soutěžící v tom, protože
představa, že, nebo to, že já jsem vlastně jako měl ten týden na to se naučit tu písničku, tak bylo, jako, to bylo strašně složitý. A představa toho, že vlastně další týden už se učím další písničku, jako šílený, takže jako fakt klobouk dolů, protože to není tak jednoduchý, no. No já si říkám, jestli by si třeba zvládnul časově Stardance, kdyby přišla ta nabídka, jestli by si to přijal. To by mě taky bavilo, ale jsem hrozný dřevo, to si myslím, že jsem dřevo, ale zase říkám, že se umím naučit, jako že se dokážu naučit všechno, takže to by mě taky bavilo. Protože to je taková nabídka, která se všeho biznisu říká, že se neodmítá, zrovna Stardance. A včera jsme tady měli Libora Boučka, a to je snad jediný člověk, u kterého jsem slyšel, že to odmít. A bylo to přesně z těch časových důvodů, že to prostě v tu danou chvíli nezvládal. Pro mě je to tak, že nebo to hlavní prioritou je zvládat antré. A plus mám další spolupráce, které jsou skvělé, kterým se samozřejmě věnuju. A pokud by něco takového přišlo a já vím, že bych to jako časově zvládl, tak bych do toho určitě šel. Jako mě tady tyhle ty výzvy baví. Jako mě baví jako prostě nějaký další mety a tak. My jsme tady měli s Masterchefa Kristýnu Němčkovou a ta říkala, že je to strašně fyzicky, psychicky, časově náročný vlastně to natáčení takového pořadu. Tak to je z pohledu soutěžícího a z pohledu porodce je to trošku uvolněnější nebo to je úplně stejný drill? Tak je to asi to, jako nemáme takový stres jako oni, že? Samozřejmě, ale tak je to jako náročný, tak je to vlastně, že on natáčí se celý den a přemýšlím. Někdo říkal, že to natáčení takovýchhle pořadů je jako hodně očekání nebo obecně natáčení. Je, tak to tak je, no. Tak, a co jako... si jako pod tím lidi, co s tím nemají zkušenost, mají představit, že prostě se dlouho nic neděje? No tak prostě si čeká, než se nevím, připraví kamery a tak, takže to jsou jako... Takže tam je prostě hodinový okno třeba, kdy tam sedíš, koukáš. No jasný, takže máš čas a... No to je asi tak. U toho ochutnávání, že jo? Že to jídlo asi málo kdy ochutnáte teplý, jak oni ho dovařej. No, co vám mám říct? I studený může chutnat dobře. Ne, tak samozřejmě, že když ochutnáváte buď více soutěžících, tak ty poslední jídla prostě jako nejsou úplně teplý, ale to je právě ta věc, že my jsme profíci, kteří víme, jak ty věci chutnají, víme, jaký jsou. A samozřejmě, že když nám někdo z posledních přinese omáčku, která už je stuhlá a my víme, že je stuhlá, protože tady nějakou chvilku leží, tak že dokážeme si ty věci představit. Víme tím, že procházíme celou tu dobu, kdy oni vaří, tak vidíme tu práci, jaký to bylo, jak to vypadalo a tak. Takže jako proto si myslím, že to jako musí dělat někdo, kdo prostě v tom oboru dělá. No. Kdo... A může se vám ještě stát, že vás to finální jídlo překvapí, když vidíš celý ten průběh? To jo, kolikrát. Že si řekneš třeba, tohle nebude dobrý a pak je to úplně vlastně jinak, i když jsi viděl celý ten průběh. Několikrát se to stalo, že se nám třeba hrozně líbilo, někdo měl jako dobrou myšlenku, uvařil to jídlo a my jsme úplně jako jo, to bude super, dobře děláš, tohle je prostě jako pecka. A potom, když jsme to jako ochutnávali, tak to vůbec jako třeba dohromady nešlo, nebo tam byl nějaký komponent prostě jako špatně udělaný a vlastně to zahatilo celý to jídlo. A pak ba naopak věc, které jsme prostě jako, jsme si mysleli, že prostě jako nebude dobrá. Tak když jsme ji potom fakt jako ochutnávali, tak jsme na sebe koukli úplně jako, ty vole, co to je? Co se stalo? Ne, fakt několikrát, no. Tak a když můžeš porovnat ty dva vítěze, Romana a Kristýnu, tak jaký jsou mezi nimi rozdíly? Obrovský. Obrovský jsou úplně jiní, jako jsou vlastně Kristýnka, tak to je ta holčina, na kterou si myslím, že vsázal už spousta lidí jako už od začátku, že je talentovaná, má hodně ten cit, má cit pro ty detailní věci, umí dochucovat, je vlastně jako, ta si myslím, že tato má prostě jako od pána Boha, že té holce to prostě jako jde a je mega, mega talentovaná. A to je zajímavý, nebyla tam zrovna jedna challenge, kde ona měla ochutnávat a nepoznala ano. Skoro nic, ano. Poznala snad jednu věc ano. 50. Ano, ona vypadla na šunce od kosti a spletla si to se slaninou. Ano. A bylo to hnedka druhý co ochutnávala. Ale tohle je strašně jako složitá disciplína. Každý si myslí, jak je to jednoduchý. A fakt jako vůbec to není jednoduchý. Kolikrát já jsem tohle třeba dělal svým personálu a
bylo hrozně zajímavý, jak se s tím jako někteří hrozně prali a někteří to prostě jako bouchali jako z první a měli to správně. Takže jako tam je další věc, jako teď nevím, co mám to říct. Jak si v tom vedeš třeba ty, v tomhle tom ochutnávání, tak já jsem naslepo. Já jsem taky zkoušel a já myslím, že je to dobrý. A když jsou nějaký takový ty netradiční věci, exotický jídla a takhle, tak v tom bys si taky věřil. Jako nebo jo, exotický asi jo. Ingredience jako spíš. No? Jo, asi jo. Já jsem, jako taky jsem se tam na něčem spletl, ale jo. A když srovnáš teda s Romanem, Kristýnu, Roman je spíš... No taky. A Romča je právě takový... On je dříč, který si vlastně jako v té soutěži hrozně vyrostl. A vlastně celou dobu poslouchal to, co my jako těm soutěžícím předáváme. A myslím, že mu to strašně pomohlo. A vlastně jak kdyby si to vybojoval, že si to jako vybudoval v té soutěži prostě jako ten titul toho Masterchef. A pochopil to celý vlastně na jako pochopil to celý prostě v průběhu té soutěže. A je taky jako mega talent, je hrozně šikovnej prostě jako. Je to klučina, který prostě si tam vzal Durman. Ne Durman. Co jsem to řekl? Řekl jsi Durman. Durman. Jak se jmenuje ta hrozně smradlavá? Durian. Ano, Durian, pardon. Durman ne, tím mi nás zatrávil. ale Durian, který smrděl jak bolavá noha. Nebo on si to nevzal, on to dostal jako vylosovaný. A byla to surovina, ze kterou viděl poprvé v životě a udělal z toho úplně jako božskou omáčku. A prostě, nevím, prostě taky je talentovaný, prostě taky to má jako v sobě, jenom to, jak kdyby potřeboval objevit, no. Nebo potřeboval nějak jako nasměrovat, si myslím. A myslíš si, že se pak může třeba za pár let stát to, co se stávalo běžně u Superstar, že nejvíc vidět po pár letech byl někdo, kdo skončil třetí, pátý? To asi může, ale to je o tom, jak to uchopí jako ti soutěžící sami. Jestli ty tam jako už vidíš přesto... někoho takového, třeba kdo nevyhrál a už teď vidí, že opravdu tu kariéru uchopil dobře. Já, co jsem si všiml, tak je velice šikovná Lea Skálová, co byla v první řadě a byla vlastně na třetím místě. Tak ta vím, že jde jako vidět, že vaří, že má nějaký jako spolupráce zajímavý a tak. Ale ono je to taky, jako, ono to možná brzo vidět, nebo tam jde o to, jak oni sami jako, jakou cestou se vydají a jaký budou mít štěstí a hlavně jak s tím budou umět naložit. No. A je jako úplně nejdůležitější, jak se říct, se ze sebe nepodělat. Prostě jako brat ty spolupráce a ty práce, ale vlastně jako snažit se v tom zdokonalovat, co se mně nejvíc líbí právě na té Kristýně Němčkové, že nevyšla a nešla někde dělat, já nevím, šéf kuchařku, nebo šla se prostě učit dál, šla na školu do Londýna a prochází si prostě jako skvělý restaurace a posouvá se jako dál, že to není to, že prostě jako bum, vyšel jsem tohle z toho soutěž a teď si otevřu restaurace. Já myslím, že je správný právě učit se dál a prostě makat na sobě a potom jednou otevřete něco svýho a bude to jako absolutní bomba. A jsou takhle ty výherci nebo obecně soutěžící nějak v kontaktu pak ještě s pořadatelem té soutěže nebo s váma, s porodcema? Jestli je tam ještě pak nějaká jako podpora po té soutěži, anebo tím to prostě končí, vyhrál si a my řešíme se další projekty? Ne, tak já si myslím, že celkově Televize Nova je jako velice ráda za to, když ty lidi s náma jsou jako šikovní a fungují dál a můžou se vlastně jako, když to řeknu, jak kdyby těma lidma chlubit, takže... Mm-hmm. A má Masterchef od začátku přesně daný pravidla? Mluvím třeba o tom vracení se soutěžících. Jestli víte, jasný. Že v šestém kole se ano. Jeden vrátí. Jako, je tam jasný kdyby scénář, který má ty díly tak se skládaný, že nebo vždycky se tak mění, ale jsou tam jasně dané věci, že je rodinná výzva, při které prostě nikdo nevypadává. Přesně, pak je to vrácení se jako do soutěže a tak, to jsou věci, které jako ta soutěž má prostě takové takovýhle pravidla. No. A bude třetí řada? Už je to jistý? To nevím, ale bylo by to fajn. Hmm. Je pravda, že teďka je to dost omezující, i vzhledem jako k tomu, co se děje, nejenom tebe to zasáhlo hodně v restaurace, ale i natáčení.
I když je pravda, že tahle soutěž by to tolik nemuselo zasáhnout, že tam ty diváci nejsou vlastně při běžným natáčení, jo? To ano. Je to jako, tam nejsou vlastně diváci, no. Je to o těch soutěžících, o celém štábu a vlastně o nás, o porocích, takže nevím. Jak to teďka máte s restaurací? Máte zavřeno? Máme zavřeno. Dá se tomu nějak přizpůsobit, že třeba máte rozvážku? Já jsem o tom přemýšlel. A vlastně... Když to vezmu, tak k nám do Antreje jezdí lidi z celého Česka, aby zkusili, co děláme, aby si jako vlastně zažili ten zážitek toho Antre. A přemýšlel jsem o tom, a tím, že děláme degustační menu, tak jsem jako přemýšlel, jak to udělat, ale vlastně jako to nejde, protože já jsem nikdy nedovolil dát nějaké naše jídlo do krabičky, jako takeaway. Já jsem nikdy nedovolil odnést naše jídlo na hotelový pokoj, protože kdo chce jíst v Antre, tak musí jíst v Antre. Prostě jako sedne si na zadek do restaurace a sní si to tam, protože tam je tomu je to jídlo určený. To má nějaký jako, některé jídla mají své příběhy, některé jídla prostě jsou taky interaktivní a tak. A vlastně by to jako nebylo ono. Takže to není jenom o tom jídle, ale o tom celkovém zážitku. Ano, o celkovém zážitku, o tom personálu, o tom prostě o všem. O tom, jak ta restaurace vypadá. Prostě by to nebylo ono. A dokonce jsem si tady, teď co jsem byl v Praze, tak jsem si objednal jednou jídlo z jedné restaurace, která je taky fine diningová. A objednal jsem si to, nikdy jsem v té restauraci nebyl, ale hodně jsem o ní slyšel. A vlastně, když mi to jídlo přišlo a jedl jsem to na tom, v tom bytě, na tom koberci, jak jsem si úplně říkal, z těch krabiček, tak si úplně říkám, já to znovu dělal, to je jako, to vůbec není ono, prostě jako. A ve mně jsem si říkal, když já už do té restaurace, mě už ta restaurace jako vlastně neláká, ale oni za to vlastně ani nemohli, jako, že jo, oni nemůžou za to, že prostě jako snaží nějak jako přežít. Ale vlastně to vůbec nebylo ono. Vůbec to nebylo to, co jsem po té restauraci čekal, ale by to jídlo jako bylo dobrý, tak mě to vlastně jako hrozně zklamalo a řekl jsem si, to nemůžu jako, toto nechci udělat. Prostě nechci, aby lidi chutnali antré prostě takhle. A zbývá vám teďka nějaká možnost, jak se té situaci přizpůsobit, jak ty tržby? Nic není. Byly nějaký třeba návrhy, co jste zvažovali kromě toho rozvozu? Kurzy, online kurzy, jak vařit, nevím, co jiného by se dalo dělat. Mobilní prodejna, to si myslím, že pak jako je možné, že by se třeba jako vařil někoho v obýváku. V kuchyni teda. Jako, že bychom jezdili k lidem a vařili u nich doma? Třeba, mě teď napadlo. To nevím, jestli jako... nějaká show. To nevím, jestli jako... Že vím, že třeba kadeřníci nebo nějaký, já nevím, vizážistky a takhle, když mají mobilní, schválenou, prostě kolaudovanou mobilní prodejnu nebo provozovnu, tak tohle to můžou dělat. Teď mě to napadlo, že... Nevím, asi... Já nevím, jestli by to bylo úplně ono, no. My jsme jako celkově ani jako nedělali žádný jako venkovní akce a tak, nebo jsme se jim vždycky bránili, protože já si myslím, že to wow má být právě u nás. A to je to, co se nám povedlo, že k nám prostě jako jezdili lidi z celé České republiky. Jak pro vás je ještě teďka v tuhletu dobu, kdyby bylo otevřeno důležitý nějaký hodnocení na Google, na TripAdvisoru, když už jste také zaběhají podnik? No, nevím, já to nějak nesleduju. Jako, nevíš třeba, jaký máte hodnocení? Nebo... Já to nesleduju. Máte někoho třeba, kdo řeší tyhle ty recenze tam, že se snaží s těma zákazníky? Jo, to určitě, jako manažerka na to odepisuje a řešíme ty recenze, které jako jsou, jak to říct, kolikrát vám někdo napíše a víte, že je to prostě jako hate, tak samozřejmě mu hezky odepíšeme, omluvíme se, protože nás to mrzí a spíš snažíme se nějak prostě jako řešit, no, ten problém. Co třeba Grand Restaurant Festival, byli jste toho součástí? Tohle ne, ale byli jsme na festivalu v Olomouci, Garden Food Festival, ano, Garden Food Festival v Olomouci a to jsme byli. A to byly úplný začátky antré. To bylo takový, jako, že jsme se chtěli ukázat, ale jinak tady na ty festivaly moc nechodíme. No. A součástí toho, jak je Maurerův výběr, že bývají ty degustace přímo v té restauraci, to jste byli? No, tam to jsme taky neměli, protože
protože tam jsou nějaký, nevím, nějak nám to prostě nevyhovovalo, nějak nám jako chtěli jsme prostě servírovat to své menu a ne, prostě jsme jako chtěli dávat lidem to, co my chceme a v hodiny, které my chceme a tím, že jsme měli vlastně jako pořád plno, tak tam se to i nějak jako s časem. Já vím, že každý rok to bývá i třeba tematický, že jsou laníže, takže ty restaurace se tomu snaží jako přizpůsobovat a asi je to spíš pro ty, co třeba přes oběd mají víc volno, což asi není váš případ, když říkáš, že máte pořád plno. Když jsme otevření, tak jo. No, jasně, no. My jsme zmínili nějaký komentáře nebo hejty, kritiku, tak jak často chodí za kuchařem, za šéfkuchařem lidi s tím, že si chtějí buď stěžovat, anebo naopak něco pochválit? Čeho píšou, je víc? Píšou lidi, píšou a ono to jde na sociálních sítích, to je hrozně hezky vidět a je právě hezký, že když rozklikávám prostě jako antré, nebo označení prostě jako antré, tak tam prostě lidi posílají ty fotky, jak se tam jako užili ty různý jídla a tak a navzájem se komentují a je to hrozně hezký a samozřejmě, že nikdy se nezavděčíte všem, takže kolikrát se stalo, že prostě jako nikomu u nás jako nechutnalo nebo některá věc mu prostě jako nepřišla fajn, nebo pro něho byla moc jako kontroverzní a moc divoká a tak. A přijde to ale říct osobně někdy nebo jenom přes? Je to lepší, když to jako řeknou osobně. A stává jako, se to? Jo, stává se to. No jasný. Jako, není to tak častý, jako většinou nám lidi jídlo chválí, nebo jako skoro vždycky. Ale může se stát, že prostě jako já si říkám, jestli v takovémhle podniku vlastně vůbec jako prostor na to nějakou kritiku, nebo jako prostor tam samozřejmě je, ale jestli se to právě stává často, že ale je lepší, když to ten člověk řekne jako, když to řekne u toho stolu. A řešili to i někdy, že jste vraceli peníze třeba? No, řešilo se to tak, že jsme tomu člověkovi udělali jako jiný jídlo nebo tak. No ty jsi sám říkal, že nějaký ty menu, co jste měli, tak byly takový odvážný, že třeba byla zmrzlina s fetou a pro nějaký lidi to bylo moc. Tak jak se řeší tohle? Jestli sám ten číšník, když přijde a bere to jídlo a vidí, že vlastně ten zákazník se toho skoro nedotkl, tak jestli mu nabídne něco jiného, nebo se zeptá, proč? Tak zeptá se proč většinou. Jako asi se nestalo to, že by někdo nechal jako celý talíř a tohle to nejím. Nebo my vždycky, už když si ten člověk dělá rezervaci, protože fungujeme hlavně na rezervace, tak se optáme, jestli má nějakou alergii na něco, nebo jestli má k něčemu nějaký nechutenství. A tam se snažíme jako, a vlastně v tu chvíli se na to snažíme připravit, takže víme, že v téhle době každý má na něco alergii, takže my na to musíme být nachystaní, aby servírujeme jenom jako jedno menu, který má 7 chodů, tak musíme být nachystaní, že každý ten chod musíme umět nahradit, pokud je to bez lepek, pokud je to bez lakto, pokud je to bez ořechů, pokud má prostě nechutenství něčemu, nebo pokud je to vegan, tak to musíme umět jako celý upravit. Takže tak, když se s tím jako vždycky poperám. Když se tady bavíme takhle o tom zážitku a o jídle a o tom prostředí, o obsluze, tak jaká je filozofie antré? Jsme vždycky říkali, že jsme inspirováni přírodou, tak to vlastně začalo. My jsme měli původně lístek rozdělený na vodu, pevninu, nebe a zahradu. A teď děláme ty degustační jídla a spíš nebo degustační večeře. A degustační menu, tak pardon. A teď bych řekl, že je to takový průřez jako všeho možného, vlastně jako my jsme si nikdy nechtěli dělat velký mantinely. My si nikdy nechtěli jako říct, hele, jsme jenom francouzská restaurace, protože v tu chvíli dáte něco lehce azijského na kartu a ty lidi vás za to jako sežerou. Takže my jsme si nechali ty dveře otevřený v tom, že co nás napadne, tak to na té kartě prostě bude. A teďka poslední menu, co bylo, tak bylo, snažíme se vždycky používat nějaký jako nebo vždycky ty obyčejnější suroviny, a naopak z nich jako vydindat co nejvíc. A teď jsme měli na lístku, jmenovalo se to, co na srdci, to na jazyku, a byla to kombinace, byl to hlavní chod, a byla to kombinace hovězího srdce, na který jsem dostal skvělý recept od mýho kamaráda Honzy Všetečky, to musím zmínit, protože to mám od něj. A k tomu byl
hovězí jazyk. A bylo to ještě s perníkem, s takým perníkovým srdcem a vlastně jsme k tomu dávali pravdíčky, jak jsou takový ty štěstíčka. Mm. Tak jsme k tomu dávali pravdíčky, které byly v takovém jako malým origami, jako motýlek na takém bonsai a lidi si to vlastně z toho brali a četli si tu pravdu, když se to jmenovalo co na srdci, to na jazyku. No a byly tam některé věci takový jako takový ostřejší, no, ale bylo to fajn. No a kdyby si šel do nějakého jiného podniku nebo si třeba otvíral něco vlastního, tak řešil by si stejný koncept nebo by si snažil to vymyslet úplně nějak jinak? Já o tomhle zatím nepřemýšlím, že bych odcházel, ale myslím si, že už je to věc, která že se asi jako úplně nedá změnit, že jsou to věci, které jako nějak má, že člověk si udělá za tu dobu nějaký rukopis, který ho se drží a samozřejmě, že bych to chtěl nějak obměnit, že bych nechtěl dělat to stejný, že bych chtěl nějakou změnu, něco nasát prostě novýho a přijít s tím, ale asi ten rukopis nějaký by tam jako zůstal, že si myslím, že by tam ten otisk i toho Andreje asi nějak tak jako šel vidět prostě. Dá se s těma vašima netradičníma nápadama zajít až moc daleko? Vím, že jste měli třeba piko, pak ano. Když jste dělali poslední večeři, tak jeden z návštěvníků snad měl problém u arcibiskupa potom, že se toho účastnil. No. A co tam šlo přesně? A my vlastně, když jsme dělali poslední večeři páně, tak... Ty jsi byl jako Kristus teda? No, to úplně ne, to bylo jako... My jsme prostě chtěli udělat na Velikonoce, na Zelený čtvrtek, prostě poslední večeři páně. A bylo to 12-chodový menu, který jsme vymýšleli právě ještě s dětskama z Ambiente, co nám pomáhali Janča Bylíková, Honza Všetečka zase a tak. A přijel kvůli tomu i Pavel Tvaroch, takový barman z Londýna, hrozný magor, úplně skvělej. A byla to právě taková jako interaktivní večeře, kdy lidi procházeli různýma místnostma, v každé místnosti měli nějaký chod a bylo to napárovaný těma drinkama a bylo to celkově celý takhle jako namyšlený, prostě celý menu bylo vlepený vlastně v Bibli, každý měl tu Bibli před sebou a každý chod, tak přišel vlastně přišel evangelista, kterým vždycky četl z té Bible, vysvětloval jim, proč tenhle chod, na jakýho apoštola je to vlastně jako mířený a tak. A já jsem s tímhle tím právě, nebo jezdil jsem si pro rady za Zbigněvem, Zbigněv Čendlík, který mě vlastně s tímhle tím jako pomáhal a i to, aby to prostě jako nebylo zahranou, aby to bylo prostě jako, on za mě řekl, hele, tyho, tohle to nikdo nedělá, prostě jako mě to přijde jako skvělý nápad, prostě jako byste do toho a pomohl mi právě s některýma těma věcma, no. Ale někomu se to si nelíbilo a nevím, myslím, že za to dostal napomenutí. Hmm. Ale vlastně jako tam jako nic jako špatného nedělo, ba naopak to bylo vlastně jako, myslím, že je hrozně hezky udělaný. A tyhle ty nápady, že třeba si dáš in auto velký kříž, to jsou tvoje? Na auto velký kříž? Já jsem slyšel, že jsi měl na autě kříž, že když to bylo. To není pravda? Přemýšlím, jestli jsem měl na autě. Jo, my jsme nechali udělat velký kříž tady na tuhle na tu poslední večeři páně a bylo to tak, že to byl obrovský 3-metrový dřevěný kříž a na spodku té Bible, kterou každý měl, tak tam byla malá obálka, která se jmenovala Můj největší hřích. A tam si lidi napsali, každý si na tajno napsal svůj největší hřích. Dal to do té obálky a přibyl to na ten kříž. Přibyl to k tomu kříži. To se pak sezbíral a Zibi za to potom udělal mši. A pak to celý spálil. Hmm. Takže tak. Takže kvůli tomu byl ten kříž. Jo. Ty jsi v jednom rozhovoru říkal, že kdyby si mohl vybrat jednu věc, co by si nechal z kuchyně, tak já jsem čekal, že řekneš nůž a ty jsi řekl lžíci. Hmm. Proč jsi si vybral lžíci? Protože je to jako... Nevím, nůž by řekl každý. Ne, tak lžíce, jako přijde, že my kuchaři vždycky bagrujeme. Třeba u nás v Antre, tak my máme vlastně těch pracovních lžic. Je tam plná gastroška, nevím, kolik tam může být, třeba jako 600 lžic, 500 lžic. A je to věc, kterou vlastně neustále jako používáš, neustále máš v ruce, prostě máš za pasem, máš útěrku a v pravé ruce máš vždycky prostě lžíci, abys ochutnal
a těch lžíc je tam tolik, a protože jsou vždycky dvě kastrošky, jedna na špinavý, jedna na čistý, takže a tím, že jsme v otevřené kuchyni, že v kuchyni neexistuje, že byste něco ochutnali jednou lžící, takže prostě lžíce ochutnat, vyhodit, další, takhle se to vlastně furt točí, takže lžíce je věc, kterou já vlastně, když jsem v kuchyni, tak první, po čem sahám, je vždycky lžíce, tím servírujem, tím mícháš, tím prostě jako já všechno, no. Lžíce asi ta kvalita není tak důležitá, ale jak poznáš kvalitní nůž? Dokážeš ho vůbec poznat? Co, já nevím. Nebo když si kupuješ nůž, je to podle značky, protože mi přijde, že většina nožů, co si člověk také koupí, tak mě třeba jsou tupí. Píšou některý lidi, jaký si mám koupit nůž. Já nevím, mám tři nože. A mám vlastně jeden mám dělaný od kamaráda, od Antona Vadoviče, který nám taky mladý kovář. Hustý týpek, váží taky 50 kilo, ale to kovář, prostě jako hrozný frajer, A druhý mám prostě jako flexibilní prostě jako na filetování ryb a třetí malý nožík. A nic jiného nepotřebuju, ale jako nikdy jsem, já jsem nikdy nebyl nějak tak, že bych si kupoval ty nejdražší nože a tak. Jako určitě. A nevím, já to beru tak, že prostě potřebuji jako nějaký normální ostrý nůž. Brousíš se sám? Ne, já to dávám jako brousit vždycky jednou za čas tomu Antonovi, právě ho poprosím. Takže tak. Ale věřím tomu, že jako jsou kuchaři, kteří to mají jako modlu a kupují si skvělý nože a samozřejmě, že oni hezky pečou a tak. A nechci říct, že jsem v tomhle tom barbar, ale ne. Jak to beru já, tak úspěch takhle nějakého gastropodniku musí být souhra všeho, že dobrý jídlo, obsluha, prostředí a něco všechno ještě. A kdyby jsi měl vybrat, protože do nějakého podniku, tak vybereš si ten, kde mají dobrý jídlo anebo dobrou obsluhu a zase jako naopak to druhý bude špatný. Ano, no to právě musí, to je právě to, že to musí fungovat všechno. Že a není to na něčem trochu jako priorita? Třeba já to tak beru, já samozřejmě tak určitě, jako, běžně nechodím. Určitě jídlo, jako určitě to nejdůležitější je, aby bylo super jídlo, ale stejně, vy tam pak stejně přestanete chodit, protože vás tam jako, pokud vás tam bude štvát ta obsluha, tak se vám tam prostě nebude chtít, on to fakt všechno musí hrát jako dohromady. To jsem právě chtěl říct, no, protože já když jdu do nějaký hospody na oběd nebo takhle, tak radši zkousnu, jako když to jídlo nebude tak dokonalý, ale bude na mě příjemná obsluha, než kdyby mi dali nejlepší jídlo na světě, ale byly na mě jako hnusný, tak bych prostě řekl, tak jako sice máte dobrý jídlo, ale prostě jste hrozný a je vidět, že vás ta práce nebaví a já už jsem prostě nikdy nepřijdu. Takže no, pro mě ta obsluha je trošku možná víc než to jídlo. Možná jen dám člověk po druhých šanci, když je jako takové jako špatné jídlo. To. Možná ty to máš jinak, jako kuchař. To já nevím, jako... Ty nedáváš vůbec druhou šanci. Ne, já dávám druhou šanci, no. Naopak. A já hlavně jako nejsem, já třeba jako vůbec nejsem kritický, nebo jako to musel být jo, průser, abych k něčemu měl nějakou výtku, ale jinak já vůbec jako nekupuju jídla, a naopak já se jako užívám to, že se o mě někdo stará, tak. Takže a hrozně jako rád se nechám jako neřekneš překvapit. Neřekneš třeba ať už nějakou výtku nebo pochvalu, když jsi v nějaký restauraci? Jo, když mi chutná, tak to samozřejmě pochválím. A když je tam něco, co já bych třeba jako změnil, tak jim třeba jako řeknu, že bych si jako, nebo když vidím nějakou chybu, tak jim řeknu, že bych si třeba jako na to dal pozor a proč. Ale není to tak, že bych jako někoho hejtěl a nebo se někomu vysmíval a tak. To by mě jako, to bych se styděl sám za sebe. Vnímáš to, že když přijdeš do restaurace, že se najednou víc snaží všichni rozklepaný ne, talíře? Ne, jako někdy to vtipný, jako někdy to taky jako vidím, ale to je to úplně jako zbytečný, protože já fakt jako nejsem kopálista, ba naopak, já prostě jako jsem hrozně rád, když mi někdo uvaří. Takže u tebe to není jako u Lukáše Hejlíka, který sice všechny podniky, který má v gastromapě, tak hodnotí pozitivně, ano. Ale když někam přijde, tak stejně prostě ty lidi mají strach, že jo? To jo. A Luky, mně se právě jako líbí to, že on, já jsem nikdy nevěděl, že by někoho jako hejtil, nebo že by na něco řekl jako něco špatně. On vždycky, když jde do podniku, tak vlastně jako lidem jenom říká to, co jemu se na tom podniku líbí. Což je vlastně hezký přístup. A myslím, že jako v téhle době, kdy lidi víc hejtí, než chválí. Je něco, co jsi si vzal ze své zahraniční zkušenosti a převedl do entré a nebylo to tady běžný v Čechách? Všechno. Všechno nebylo běžný v Čechách. Ne, to ne. Ty jsi to měl zkušenosti předtím. Ne, to ne, ale já jsem celkově ten systém toho vaření té organizace, kuchyně a ta stavba toho i nějak jako vlastně
stavba té kuchyně a to, že je ta kuchyně jako otevřená, to tady možná nebylo. Ne, to, že je otevřená, tak to ne. My jsme měli zavřenou kuchyni v Anglii, ale spíš to, ten servis jako takovej, ten systém toho prostě výjde, toho, ta organizace vlastně celého toho dne a tyhle ty věci, otevírací doba a jak se stavovat menu a tak, jako tam jsem se hrozně naučil. Jak se entré staví k takovým těm, teď nevím, jak to nazvat, prostě minimum waste, nebo zero waste, jak nakládá s odpadem, takhle by to mohlo znít. No, já si myslím, že na to hodně klademe důraz. Ale je to vlastně úplně od začátku. My jsme už od začátku právě, jako ta naše filozofie, to inspirováno přírodou, bylo právě tím, že se snažíme jako zpracovávat úplně všechno. Přiznám si, že nám to úplně nejde tak, jako že bychom nevyhazovali, to je prostě jako nonsense. Ale myslím si, že nám tomu hodně pomohlo i to, že děláme jenom degustační menu. Že tím, že máme jedno menu, tak nám jako nezbývají další jídla, který by stály, když máte à la carte, když si vybere, máte 60 lidí a nikdy nevíte, kdo si co dá, ale tím, že máme jednotný menu a víme, že máme 50 obědů, 60 večeří, tak se na ten den prostě přichystáme tady 110, 120 porcí, ty vyboucháme a další den se jde znova. Což si myslím, že je super. Další věc je, že vždycky jsme používali ty suroviny, které moc lidí jako používat nechtěli, takže já nevím, měli jsme vepřovou lovu, teďka třeba toho vizí srdce. Tak ano, v tom množství, co my děláme, se to zdá jako že jsou to hrozný kvanta. To je fakt, ale na druhou stranu, která restaurace má na lístku tady tyhle ty droby. Každý tam má hovězí svíčkovou a když si spočítáte, kolik hovězí svíčkových, to je jako kolik těch krav prostě jako ležou a kde jsou ty zbytky těch masa, kde jsou ty další věci, které prostě jako se normálně nepoužívají, tak prostě některé restaurace to jako musí používat. No a jak je vůbec možný vlastně pro takovouhle jako exkluzivní restauraci využívat takové ty věci jako třeba zachraňme jídlo a tak, vlastně by třeba zbyly nějaké porce, takže by to darovali někomu na nějakou charitu nebo takhle. Protože si říkám, jestli nějaký majitelé těch restaurací by třeba nebyli proti, protože by to mohlo pak ztrácet nějakou jako tu exkluzivitu. To my to jako tohle co neděláme. A zase je to něco, co bychom jako něco, co bychom zabalili, někam bychom poslali. A zase jako, by to lepší, než to vyhodit. Jestli to jako někomu dát zadarmo, tím, že třeba plácnu lidi bez domova se můžou najíst, anebo to vyhodit. No, tak tohle, jako my to děláme ještě jinak, máme kompost. Jo. Takže některé věci jako hážeme do kompostu a tak. Ne samozřejmě všechno, ale nebo spousta, některé ty věci se jako udělají, protože že máme vždycky obědovou pauzu, máme personálku a vaříme si prostě z věcí, co jsou v té kuchyni. Takže tak. Mhm. Jaká je ta tvoje role šéf kuchaře, kdybyste měli teďka otevřeno? Dostaneš se ještě hodně k tomu vaření, nebo spíš už organizuješ a je to taková manažerská funkce trochu? Je to spíš manažerská funkce, ale vždycky, když se mění karta, tak jako to s klukama dělám, ochutnáváme, zkoušíme a tak. Ale potom ten samotný servis, tak už je na mých zástupcích. Mám dva úžasný jako zástupce, který se o to velice dobře jako starají a umí skvěle zorganizovat tu kuchyň. Takže bych řekl, že to je teďka hodně na nich. Takže už nejsi třeba tolik v kuchyni, ale někde za stolem jako, a jako, jiný jako v antré jsem v kuchyni, ale spíš je to takový, jako, že chodím mezi těma lidma a jsem tam vydávám prostě s klukama. Ale už to není tak, jako když jsme otvírali antré, tak jsem byl pořád. Ale s tím, že máme nějaký spolupráce a takovéhle věci, tak už tam člověk nemůže být tak často. Co jsou ty jiné věci, co děláš? Třeba nějaká ta kancelářská činnost nebo ty manažerské funkce, co všechno tam organizuješ? Tak mám na starost celkově vlastně jako kuchyň, takže řeším veškerý jako řeším nový menu, řeším
prostě takový ty administrativní věci, co tam jsou a tak. Třeba i změnu toho prostoru? Nebo to už je tak ustálený, že tam, já nevím, židle neměníte, nebo rostliny, další věci? Tak tohle, já se o tyhle práce se ještě jako dělím s Kačkou, s svojí jako manažerkou, takže, nebo s manažerkou Antre, takže... Takže tak. Takže ona spíš má na starosti plac a tyhle ty věci a já mám na starosti kuchyň a tu organizaci kuchyně a tak. A ta prvotní nabídka, co ti přišla od investora Antre, jak přišla zrovna na tebe, že ty by si byl vhodnej? On na mě dostal doporučení. On, nebo od Michala Geta, což byl dřív šéfkuchař u Castellana, teďka na Mjuře, tak vlastně nějak jeho se ptal, jestli ho nikomu neví a já jsem a on mu vlastně dal tip na mě, řekl mu, tady je mladý, tady je mladý chcápek a nějak, a umí. Nějak to, no, nějak mě zavolali. A to jsi byl zrovna v Londýně? Ne, to jsem byl v Brně. Jo. Jsem byl v Brně, no. Jak moc konkurenční prostředí je takhle mezi fine diningovými restauracemi, jakože... My jsme slyšeli, že šéf kuchaři tady těch restaurací tak jako mezi sebou scházejí a když se objeví nějaká nová, jak rychle se rozkřikne, že jako něco, nějaká konkurence a jestli ho vezmou mezi sebe. To vůbec nevím, jako já jsem tady tohle nikdy nějak jako nesledoval, nebo já jsem... Neberou tě mezi sebe. možná nás neberou mezi sebe. Ne, já nevím, já to jako vlastně tím, že jsme byli v Olomouci, nebo tím, že jsme otevřeli restauraci v Olomouci, tak jsme nikdy nějak nesledovali, co se jako děje tady v Praze. Vždycky jsme si jako dělali to svoje. A samozřejmě, že nás těší to, když vlastně v Olomouci jako se otevře něco nového a je to dobrý. Tak jako spíš máme ty vztahy jako v Olomouci. A myslím si, že je dobrý, že tam se otevřelo taky pár jako skvělých věcí. Je tam to Long Story Short, který jako má nádheru terasu, mají jako Je to hrozně krásný prostor a moc nám tam chutná. Pak The Buns, tam se teďka nejvíc objednává, jak jsem doma. A takže tak. Takže ba naopak, já jako mám radost toho, když v Olomouci vyroste něco nového, nebo já fandím jako každé restauraci, teď jsem si všiml, že se vrátil Lukáš Laváček, což je mladý klučina a myslím, že je teďka v Alkronu a taky mladý kluk, co prostě jako, co ho sleduju, tak vycestoval, byl v Londýně ve dvou hvězdě, pak šel na nějaké tři hvězdy a teď se vlastně jako vrátil, dostal jako šanci a myslím, že právě v tom Alkronu a jako hrozně mi zajímá, jako co se tam bude dít, protože jako ten frajer má za sebou takový hospody, že to bude hrozný dělo a mám z toho radost, jako a fandím mu, jako myslím, že jsem, jako řekl bych, že jsem jeho fanoušek a doufám, že to bude skvělý a že bude fungovat. Mezi těma restauracema teda ta konkurence není taková, ale bylo třeba konkurenční prostředí, když si přišel jako mladý kluk do Londýna, teďka ještě z neznámý země možná pro ně. Tak já mě pořád brali jako Poláka. No. Mě jako, a nebo se mi ptali jako... Už je to blízko, no. No, nebo furt, jako, furt si myslí, že jsem z Polska. Ty jsi anglicky neuměl, že jo, na začátku. Vůbec. Jsem úplně jako mimo. A jak jsi mohl pracovat v té restauraci vždy? No právě, že v té kuchyni to bylo jednoduché, protože se naučíš prostě jako... Pár slov a už. Pár slov a posloucháš. A mně přijde, že jsem byl jako malý dítě, že prostě jako slyšíš jednu větu 10krát a pak si nějak zafixuješ, ani bys si ji dokázal přeložit, tak ji rozumíš. A tak to bylo, no. A, takže já jsem byl první rok jako v takém jazzovém klubu, kde jsem dělal kuchaře vlastně s... To byla taky dobrá zkušenost. Tam byli Uzbekistánci, kluci z Maroka, z Algérie a tak. Tak tam bylo jako ostrý se vůbec jako mezi ně jako dostal, aby se se mnou vůbec bavili a tak. To bylo jako... A jsi tam byli taky na stáži nebo tam pracoval? Ne, tam jsem pracoval. Tam jsem pracoval. No. A to bylo takový jako... To bylo ostrý. Musel jsi si zjednat respekt mezi nima. No ne, tak vůbec jako... Spíš nějako nebrali mezi sebe, no. Spíš to bylo jako... Celkově měli jenom tu svoji jako muslimskou komunitu a... Nebo nějakou dobu to trvalo, třeba po půl roce jako... Po půl roce už to bylo lepší, no, ale ze začátku vůbec, jako... Tak to bylo asi prostě tím nováček, že jo, tak... No.
A bylo těžké sehnat tuhle tu práci v Londýně, tuhle tu první? Já jsem šel na zkoušku a vzali mě. A pak jsi se dostal do Michelinské restaurace. Mm-hmm. To bylo jak těžký se vlastně dostat takhle, pokud to bylo hned z toho jazzového klubu, nebo tam bylo mezi tím ještě? Ne, to bylo, a já si myslím, že to bylo ještě lehčí, protože Michelinské restaurace v Londýně tak hledají pořád, protože mají neustále prostě daný inzeráty, že někoho hledají, protože životnost kuchařů v těchhle těch jako drillových restauracích prostě jsou 2-3 měsíce. Takže tam někoho naučíš, dostane čouda, odejde a hledáš znova. Takže tam... si hned na pozici kuchaře? Já jsem začal jako komišef, jsem tam začal, takže jsem dělal, já nevím, amesbuše a chleby, pečivo a tak a postupně prostě jsem si procházel dalšíma sekcema, ale je tam, že vždycky někdo začne, no vždycky někdo začal, měl tak jako 3 týdny takovou imunitu, že jako čau, že je mezi náma, tak co, jaký to je, jak si tady líbí, učí tě všechno a tak. No a pak za 3 týdny tak dostaneš jako nějakou sekci, už dostaneš nějakou práci, no a dostáváš čoudy, no. A je to jako ostrý. A jak dlouho jsi vydržel? No, skoro 3 roky, no. 3,5. Takže tak. A proč si myslíš, že je nastavená tady ta atmosféra toho, že vlastně jako v gastru po vzoru Gordona Ramseyho prostě musí dostávat každý čouda, musí se tam řvát. Já si myslím, že to je o tom, jak si to každý jako v té restauraci nastaví. Že tohle to byla ta éra prostě jako toho kdy jako to takhle měl ten, nebo ukázal to vlastně ven jako Gordon. Já si právě říkám, jestli to reálně bylo v jeho restauracích, nebo to bylo v těch seriálech, co všichni viděli. Kde ne, tam bylo točili nějakou repku u něho v restauraci, kde jim snad vybuchla ta air condition a byl tam hrozný vedro a byli tam prostě jako férve natáčeli prostě při servise a tak buchlo, jako tohle to stejný bylo i u nás prostě v tomhle trepě. Markus ten byl jako, ten byl nepříčetný, to byl hrozný jako hrozný ráz. To byl fakt, vešel do kuchyně a všichni v pozoru úplně jako do prdění. No. Ale jako není to hezký, jako já jsem tam zhubil strašně moc a právě já jsem taky po těch 2 měsících jsem říkal, prostě prdím na to a jedu zpátky. Jako. A pak jsem si řekl, že vlastně jako nemůžu, že by se styděl. Tak jsem si to dal, jako, že půl roku vydržím, z půl roku byl rok, no a jsem vydržel. Měl jsi možnost ho poznat i mimo kuchyň? Jestli to bylo jako, že ve chvíli, kdy skončila práce, jak jo, byl v pohodě? Ne, tam to bylo tak, že skončila práce, šli jsme na pivo. A byl to jako Markus, jako byl to kamarád, všechno. A kecali jsme, byla prdel, všechno, ale další den ráno nastoupil a zase prostě ve stejných kolích. Ale ono, ať chceš nebo ne, tak stejně si na to dáváš bacha, protože mě pak některé věci vyčteš, jo. Takže tak. Když jsme se bavili o té stáži v Londýně, tak jak je to vůbec třeba finančně nákladný? Jako, předpokládám, že ubytování si musí člověk řešit sám, že jo? Mm. Stáž je prostě to, že tam chodíš, oni tě učí, ale nedostáváš za to nic? Jo, no, stáže jsou tak, takže ty, a dělá to spousta lidí, že jezdí po stážích a je to tak, že ty si prostě jako, ty tam napíšeš, vezmou většinou minimum třeba 2 týdny a zaplatíš si ubytování, chodíš tam makat, no. Děláš tam zadarmo a pro tebe vlastně jako je to, že se naučíš se nějakých techniky a tak. Takže to bylo třeba jenom 2 týdny, takže to nebylo jako nějak, že by si tam utopil jako... Kdo? Ta stáž byla jenom 2 týdny, nebo to bylo... Já jsem nebyl na stáži v Londýně. Já jsem tam pracoval. Jo takhle, já myslel, že to bylo v rámci nějaký stáže a pak jsi tam našel práci. Jako. Ne, já jsem tam napsal, že tam chci dělat, takže já jsem tam nastoupil s tím, že jsem šel na zkoušku jako tam pracovat, no. Aha, a mě vlastně jako, nebo byl jsem tam jeden den a řekli mi, že jako dobrý, zítra prostě jako od zítřka nastupuješ, takže tak. Je třeba ta práce v Michelinské restauraci finančně zajímavá? Ne. Když je to také prostě vůbec? Ne. Vůbec. Já jsem jako, moje výplata byla asi 850 liber, 600 jsem platil nájem a nějakých dokila bylo Oyster Card, jako na ježdění po Londýně. No, to bylo celý, no. Jsem jako živořil, no, a to jsem byl ještě jako těch 600 liber bylo za jeden pokoj v 3. zóně. A někde na stretem už hodina cesty jako do práce, hodina zpátky. To bylo jako hell, no. A peníze hrozný, jako postupně, ale to jsem dostával fakt úplně jako
nevím, možná nejvíc, co jsem tam za měsíc vydělal, bylo 1200 liber. No. A co je vlastně na tom lákavýho, když pro tebe samozřejmě ty zkušenosti, že pak přijedeš do České republiky, můžeš to tady zužitkovat, ale pro ty ostatní, co jsou tam normálně jako zaměstnanci, kam oni se můžou posunout nebo si pak založit nějakou vlastní restauraci? No jasný, to ba naopak, oni mají jako větší potenciál toho, že se tam z nich stavou šéfkuchaři. Tím, že jako, já když jsem šel do toho Letter 5, tak já jsem byl taky jako jediný Eastern European, tam byli kluci, to byli z Austrálie, byli tam z Kanady, byl tam Američan, Iři, Angláni a tak. A pro ně jako je to víc, to, že tam je dobrý, když se dostaneš na pozici sušefa v takovéhle restauraci, tak potom už máš vlastně jako ten další step je, aby se z tebe stal šéfkuchař. A většinou se to dělá tak, že ten investor přijde a když ví, že jako ten sušef už je na té hranici a že by mohl odejít, tak je kolikrát lepší mu otevřít prostě jeho vlastní restauraci. A viděl jsi u těchto lidí, že byli dobrý? Protože takhle, jak jsi to říkal, tak není tak těžký se tam dostat. Tak jestli ta kvalita no jasný, těch lidí je tam... No jasný, to jako tam vydrží je nejlepší, tak pokud jsi dobrý, tak se na tebe tolik neřve. No. Ale... A jsi s nima třeba nějak v kontaktu? S těma tvýma spolupracovníka, co tam byli, jestli víš, že asi otevře nějakou vlastní restauraci? Jo, jako sleduju některý. S Lukem tak se jednou za čas vždycky napíšem, Luke Armstrong, to je Australan, který byl v Singapuru, se otevřel restauraci a má hvězdu. Nebo měl hvězdu a potom šel, myslím si, do Tokia, do Mandarin Oriental, dělat šéf kuchaře. Takže jako ten se hodně posunul. No. A co by se pro vás změnilo, kdybyste dostali hvězdu pro entré? Protože když je otevřeno, tak máte plno pořád. Mm-hmm. Většinou se říká, že pokud ta restaurace dostane hvězdu, tak zvýší ceny. Co jiného se může ještě změnit? Já si myslím, že by nám to neudělalo. Já si myslím, že už by to nebylo to entré, který je. Že by to možná změnilo klientelu. Lidi by vlastně začali chodit a možná hledat chyby. A myslím si, že já nevím, já jsem potom vždycky hrozně toužil, když jsem se vrátil z Anglie, tak jsem si řekl jako jednou, chci dělat šéfkuchaře, chci být jako Markus nebo jako Andy a chci si otevřít restauraci, což se mi vlastně jako povedlo, měl jsem to štěstí. A můj druhý sen bylo do 30 dostat hvězdu a šel jsem potom jako po Uzeným, fakt jsem jako v té restauraci byl prostě jako denodenně a makali jsme prostě. A pak si člověk řekne, že vlastně jako čemu to jako potřebuje, když má plnou hospodu. Prostě máme plnou restauraci, vaříme pro lidi a můžeme dělat, co nás baví. Můžeme si s tím přesně hrát, můžeme dělat jídlo, který prostě smrne piko a je to prostě jako inspirovaný. Jako můžeme dělat prostě, co nás napadne. A nemusíme mít strach z toho, že přijde nějaký inspektor, který mu se to třeba nebude líbit a tu hvězdu vám vezme, takže já jsem rád za to, že je entré, jaký je, že mám jako naprosto božský tým, který prostě jako šlape, který to baví a je to krásný ohodnocení, ale momentálně mě to asi jsem to přešel, pro mě důležitý to, že máme plnou hospodu a že ty lidi se k nám prostě vrací, když máme plnou hospodu. Ten stres toho, že by ta restaurace o tu hvězdu mohla přijít, je šílený. Jako přílený, no? Je. Že to je horší, než vlastně, když jako čekáš, že si ji dostaneš nebo ne? Asi, no. Je, no. To obhajování musí být jako... Ty šéfkuchaři musí strašně jako trnout v tom, že... Já nevím, já to jako... A myslím si, že fakt by to, že by to úplně změnilo, jako změnilo by to nás, změnilo by to jako ty hosty a tak, si myslím. Že mi se líbí to, že on entré je prostě pro všechny, tam jezdí lidi jako tam jezdí rodiny, tam jezdí biznismeni, tam jezdí prostě jako mladý páry, tam jezdí prostě jako starší lidi, který prostě jako fakt všichni prostě. Jak často jsou ze zahraničí? Jsem tam, jo, máme lidi jako ze zahraničí. Ty přijde prostě třeba Němci, jo, jakože slyšeli. Ale dokonce nám stalo, že někdo v New Yorku si našel jako naši restauraci, nějaký pár, bylo tak přes 50 a přijeli vlastně a řekli, jako, že přijeli vlastně do Olomouce, jako do entré, že to prostě někde haluzově našli
a že našli tu restauraci, že se mi to líbilo a že dojeli prostě jako na výlet. Udělali si vlastně jako výlet do Olomouce, ale že hlavní byla jako naše restaurace, což bylo jako skvělý. Říkám, to je hustý. Když máš takhle známosti po celém světě, ať už jsou to ty bývalí kolegové z Londýna nebo nějaký jiný, tak dělá se nějaký třeba hostování, že by tě pozvali třeba do Tokia, jdeš k němu do restaurace, nebo naopak ty sem do antré někoho. Jestli je to takhle běžný? Třeba u tetování se to dělá často, že přijede nějaký tatér, že do nějaký studia. Asi by to šlo, ale... Mně by to šlo třeba strašně zajímavý, kdyby najednou se oznámilo, že v antré bude, já nevím, nějaký světoznámý kuchař z tokijské restaurace, který dělá tohle a že tenhle měsíc tady bude vařit třeba s jeho menu. Já vím, no, ale tam je ta velká bariéra, že oni si určitě myslí, že jsem z Polska, že jo? Že já nevím, jestli by se jim sem chtělo. Polské lákaní. Oni, dobře, přijedu do Varšavy. Dají se vůbec takhle poznat ty hodnoty? Ale vlastně takhle vlastně přijel ten Pavel Tvaroch, jakože, že má svůj bar, ano, je to Čech, má svůj bar v Londýně, ale taky vlastně na tu poslední večeři páně přijel a míchal nám tam prostě jako skvělý drinky. Dají se poznat ty hodnotitele, takhle když přijedou? Já nevím, já si myslím, že u nás žádný nebyl. Ty jsi říkal, že třeba do Olomouce si myslíš, že by nepřijeli, že maximálně tak. To já jsem říkal, ale myslím, že jako, já nevím, co by tam dělali. Jako, já nevím, fakt nevím. No přímo za váma, že by jeli, tak ve chvíli, kdy už máte nějaké ocenění a mluví se o tom, tak kdyby tu práci dělali. Já si myslím, že je nějaká Olomouc úplně ukradená. Tak ono teďka mi přijde, že se na to ocenění nahlíží trochu jinak, že vlastně pokud kuchaři se vzdají té hvězdy, nebo ji už ani tolik vlastně nechtějí, tak mi to přišlo z zahraničí, že byly ty zprávy, že to pro ně, nechci říct, že to není tak prestižní, ale přesně ten stres toho, že třeba ta restaurace přijde o tu hvězdu, tak z celkového pohledu to může spíš uškodit. To ano, jako většinou se stává to, že když nějaká restaurace ztratí hvězdu, tak je potom po ní mrtvo, no, jakože tam nikdo nechodí a tak, je to na to jako změnit. V kolika jsi byl v michelinských restauracích? Jako na jídle? Na jídle, ne. Jo, to nevím. A poznal jsi takhle, poznal jsi nějaký rozdíl, že jsi byl v té michelinské a řekl jsi, je to top. Tak vždycky je to top, tak je to jako, je to standard, jako michelinské hvězdy se nedává jen tak jako za hezký úsměv, jako fakt ty věci jsou top. A naposledy vlastně, kde jsem byl, tak byl u Rádi Kašpárka ve Fieldu a bylo to jako sakra wow. Bylo to prostě božský, ten servis, to všechno, to jídlo bylo prostě jako famózní. Jestli se nepletu, tak tu restauraci v Londýně, ve které jsi pracoval, pak zavřeli. On už není. No a proč? Proč? Co se stalo? No, tam odešel vlastně, tam byla ještě druhá sesterská restaurace Pied de Terre, kde tam se jako přeposouvávali šéfkuchaři a vlastně z letra Pied ten šéfkuchař šel potom do toho Pied de Terre a vlastně to letra Pied už byl potom v rukách, který to jako úplně správně neukočírovali. Zavřeli, nechali si jenom Pied de Terre a ta se teďka místo letra Pied je teďka restaurace Rouganik, která je jako božská a myslím si, že má dokonce hvězdu. Já jsem našel takovou zajímavou informaci, že na úřadu průmyslového vlastnictví je zaregistrovaná značka Přemek Forejt. To jsi si zaregistroval ty? A předtím tam bylo Přemek Forejt 48, to je taky tvoje? A z jakého je to důvodu? No, já mám nějaké věci, které bych chtěl jako do budoucna dělat. A je tam hlavně P 48. A což nějak tak jako... Něco mám hotovýho, ale vlastně se mi to nechce dodělat. To jsi zmiňoval ve Forbesu, že tvoje oblíbená značka P48. Ano. A máme to vlastně jako Přemek Forejt. My jsme ti tak chtěli představit, jako Přemek 48, ale říkali jsme si, jestli za prvý buď to je tak už trapný, že to slyšíš každý den, a za druhý, že by to možná nikdo nepochopil a vlastně bych musel vysvětlovat vtip. Já jsem chtěl udělat nějaký jako svůj merch, tak jsem ho vlastně jako udělal. Všechno to mám nachystaný, zaregistrovaný a tak. Jenom se mi to nechce vydat. Takže tak. Aby to nevyšlo z módy zatím. To nevím. A to ti někdo poradil? Zaregistrovat si to vlastní jméno? No jasný, to taky. Já právě nevím, jak je to běžný u nás.
Já jsem se s tím moc jako nesetkal. Fakt? No, zaregistroval jméno, no. Třeba jestli to bylo nějaký poput, jako že si už se dostal do nějakého problému, že někdo se to snažil jako skopírovat. Nebo spíš no to takový, ne, tak je to takový, jako, je to takový předopatření, no. Prostě jako... Jo, mě to přišlo jenom zajímavý. Mě by zajímalo, jak jsi to hledal. To jako vyjelo, když jsi dal do Google Přemek Forejt, anebo? Ne, nebo, ne. A ty vložně, úřad, jak se to jmenuje, ale do vlastnictví. Hele, já klidně můžu říct, jak jsem to našel. No povídej. Přes Twitter. Na Twitteru, když zadáš Přemek Forejt, tak tam jsou prostě jakýkoliv příspěvky, co lidi kdy dávali. Aha. A je jedna stránka, která tam zazdílela, že si někdo zaregistroval tuhle tu značku. Fakt? Přemek Forejt. A říkal jsem si, kdo jiný by to byl než ty, pokud bys to nebyl ty, jak by to bylo blbý. A myslím si, že to není tak jednoduchý, že kdybys to nebyl ty, tak to není asi tak jednoduchý ten proces. Ono, co jsem jako se o to nějak zajímal, tak to není tak jednoduchý, že já bych přišel a chtěl si zaregistrovat značku Přemek Forejt a teďka dělal nějaký věci, které by byly jako s tvým jménem. Jsem to já, no. Tak snad jsem nic velké odhalení. No, taky jsem viděl, že máš sbírku hodinek. Jsi docela na primky a takhle. Ano, jsem primkař. A jak jsi se k tomu dostal, nebo že zrovna primky? No, tak já celkem miluju tady tyhle jako český značky, jak bychom se bavili i předtím vlastně o prestižkách, který my nosíme vlastně jako v antré a nosíme hrozně hrdě. A taky jsou to prostě jako boty ze Zlína, které jako jsou tady už jak dlouho a vlastně mně přijde, že jsou hrozně cool. Tak s těmi primky, já jsem vlastně někdy zemřel děda, tak jsem po něm měl vlastně jako starý primky, který jsem si nechal právě jako vyčistit a tak a nosil jsem je a nějak jsem začal jako vlastně hledat tady tu značku, už se mi to líbilo. No a teď je to tak, že vlastně jako jim dám ambasadora a vlastně jsem za něma jel a vlastně jsem jim prostě řekl, že bych jako s nima chtěl navázat spolupráci, že prostě chci nosit jejich hodinky. A bylo to skvělý, to vlastně jako, když mi provázeli tou výrobou a to, že vidíte jejich sklad, kde mají prostě ty kulatiny a potom z toho všeho se to prostě jako tvoří všechny ty součástky a vlastně všechno mi ukázalo, bylo to jako boží, bylo to fakt jako nádherný a člověk si kolikrát říká jako, co na těch hodinkách je tak drahý, jo? A pak když vidíte prostě kolik lidí na tom dělá, jak je to jako títěrná práce, jak že tam jedna paní, která vám kontroluje prostě, jako přes tom neprošlo nic prostě. Tam to prostě fakt drsná paní má takhle tu lupu, kontroluje, tady je to špatně vylešený, vracela to a opět, tyjo, co, já jsem nic neviděl, jsem hledal prostě jako mazec, fakt. A předpokládám, že to jsou ty originální primky. Ano, jsou to, ano. Ty dvě firmy, což většina lidí ani neví. Ano, je to z Nového města, takže tak. A chceš si udělat i nějakou větší sbírku, tak přímo těch primek, nebo já jsem viděl, že tam máš i hojerky třeba. Ano, ty mám karery a ty teďka nenosím a ty jsou schovaný a jsem teďka primkař, takže mám tady ty orlíky, které jsou boží, mám ty nový pavouky, mám nějaký traktory, teď mám zálusk na diplomaty, které jsou naprosto jako nádherný, elegantní hodinky. A tak. A jsi radši na ty starší modely nebo na ty nový? No, mně se líbí jak jedničky sporty, které mě tam teďka vlastně čistili a renovovali a jsou úplně nádherný, jsou taky hodinky, které prostě jako není tak jednoduchý vlastně sehnat v nějaké jako hezké kvalitě. Tak to jsou jako ty starší a líbí se mi teď ty, jako ty nový diplomaty, ty nový sporty, co teďka jako tu limitovanou edici, kterou vydali a tak. A líbí se mi vlastně pořád, a nejvíc se mi na tom líbí to, že je to vyráběný tady v Česku a že taky si pořád drží ten svůj jako design, že spousta těch hodinkových značek, že na těch hodinkách prostě vidíte, že to je jako převzatý od někač, ale že si pořád drží jako to svoje, prostě ty diplomaty a tak jsou. Jasně jako na tom člověk prostě jako vidí jako wow, co primky. Asi předpokládám, že si taky spíš na ten jednoduchý design, jako překombinovaný nějaký chronograf. Ano, přesně tak. Mě zaujalo jedno tvoje vyjádření, že se rodiče báli, že budeš lajdák a smrdět doma. Aha. Proč se tady toho báli? Měl jsi k tomu nějaký... Asi jo, já nevím. Já jsem
jako extrémně líný člověk, hrozně rád lenoším, akorát, že na to nemám čas. Mm-hmm. A naši vlastně, jako, když jsem šel školu, tak prostě měli strach, že budu smrdět doma, tak mě našli první práci. Takže jako prostě tady nastoupíš, sem půjdeš, tady do té restaurace a nastoupuješ, já nevím, za 2 týdny prostě. Aha, děkuji, já jsem chtěl mít ještě prázdniny. Ne. Taková hodně spekulativní otázka, ale kdyby ti tenkrát tu práci nenašli, tak myslíš si, že by si se držel gastra? To asi jo. To jo, to bych se asi držel, tak já jsem jako nic jiného neuměl, takže. Platí pořád to, že když člověk chce, no český kuchař se chce něco naučit, že musí do zahraničí, nebo už se to dá naučit i tady? Já si myslím, že se to dá naučit tady. Jako určitě, pokud chcete jako něco, ne, nebo určitě je lepší jako být do zahraničí, protože tam jsou prostě jako sakra daleko před náma. Ale tady v Česku je taky spousta jako skvělých restaurací. Jde o to, co chcete dělat, prostě jakou cestou se chcete vydat, jaká kuchyně vás zajímá. Takže tak. A u tebe se to zlomilo kde, kdy tě to začalo bavit? Protože pokud se nepletu, tak když jsi začal studovat... Asi u Kastelána. Jo. Mě to začalo bavit jako u Kastelána tak, že bych jako, že jsem si v tom začal hledat nějaký cíle. Ale mě se vždycky bál toho, že jako já jsem chtěl prostě něco tvořit, no. Mě na tomhle oboru baví to, že prostě jako člověk jako něco vymýšlí, něco tvoří, že prostě jako je to nádherná kreativní práce. A pak už jsi si za tím tvrdě šel? Protože jo, ta cesta do Londýna, to asi nebylo z hlavy rodičů, to už si... To ne, to bylo, to vlastně to mě nakoupil ten Kastelán, kde jsem byl, kde mě vlastně Jirka Nedorostek, tak ten se vrátil právě z Anglie, kde dělal u Gordona a právě vykládal potom ty příběhy a tak, a já jsem to hrozně nasál, říkám, tyjo, já si fakt musím. A on, no vypadni prostě. A tehdy vlastně tady v Česku ještě nebyla restaurace, která by měla hvězdu, takže můj obrovský cíl byl prostě jako dělat v restauraci, která má michelinskou hvězdu. Ale předtím jsem prostě jako vůbec nevěděl, která by je, jako co jsou michelinské hvězdy, nic. Prostě jsem chodil do práce, bavilo mě to, věděl jsem, že to jako vyhlášená restaurace, takže si tím můžu chlubit, no ale další jako nic dalšího v té hlavě vlastně nebylo. Takhle ještě, když se vrátíme k aktuální krizi, jak vás to ovlivnilo? Museli jste třeba i někoho propustit? Díky bohu ne. A držíme si náš personál, protože vlastně oni jsou to wow, oni jsou to antré, takže vlastně kdyby jsme propouštili personál, tak vlastně jako tak by antré prostě nemohlo, vlastně bez těch lidí by antré nemohlo fungovat, protože oni jsou ta duše. A akorát je to napitel, no? Všichni jsou doma a čekáme. Čekáme na to, co vlastně bude. Jako. Můžou vás lidi nějak podpořit teďka? A lidi nás podporují, protože vlastně si kupují vouchery, což znamená, že ve chvíli, kdy se otevře, tak zase budeme mít plnou restauraci. Takže tak. Když takhle jdeš po ulici nebo někde seš a dostaneš hlad, zalezeš do první hospody, kterou vidíš, nebo se začneš dívat a recenze, reference? Asi jak kdy a kde jsem. Jako dívám se třeba, podívám na tu gastromapu, co doporučuje Hailey. Mm-hmm. A teď se dívám jenom kolem sebe, jenom po tom, co je otevřený. No. A když cestuješ v zahraničí? No já se moc jako nedostanu, takže do zahraničí, ale byl jsem v Antwerpách na naprosto božských hranolkách od toho, jak se jmenuje, Sergio Herman, a taková prostě jako malá prostě prodejna s hranolkama, bylo to naprosto luxusní, úplně jako strop. A to jsem si taky, to jsem si našel, to jsem prostě jako, co je tam nejlepšího. Mě právě zajímalo, jak o tom přemýšlíš, jestli to je tak, že jako teď mám hlad a klidně skočím tady do té hospody, kde mají guláš za stovku. Když, anebo... když je to teď mám hlad, tak si jako, tak se jdu někam nafutrovat. A když chci něco poznat, tak se dívám. No a na závěr nám řekni, co tvoje pěvecká kariéra? Máš teďka v plánu další písničku? No a
vlastně s Peťou Harazínem, s vlastně frontman kapely Nebe, tak on je vlastně ten, který napsal Stelu, tak teď máme něco vlastně rozepsaného a jde o to jenom jako dodělat a nějak se k tomu jako znovu dostat a něco vydat. Tak uvidíme. Okay. Ale pro mě, jak říkám, jako mě to hrozně baví, ale je to pro mě koníček. Dobře, tak. Díky moc za to, že jsi s námi tady strávil tenhle ten čas. Tohle byla hlavní část, my ještě budeme chvilinku pokračovat s bonusem. Aha. Pro naše nejvěrnější podporovatele. Vám děkujeme, že jste nás poslouchali, sledovali a za to, že nás hlavně podporujete. Díky, ahoj. Taky díky. Ahoj. Co má za význam jako připravovat a konzumovat rybu, u který jako reálně hrozí riziko, že prostě někdo zemře, protože je extrémně jedovatá? No, to je risk obrovský. Že? Rady Šťastný se ptá, které tetování bylo tvé první a kterého si vážíš nejvíce? Vycházíš z domu a už se rozlížíš, díváš se jako do aut, prostě jestli tam někdo nesedí a jsi takový jako paranoidní, což jako pro mě to byla nějaká jako další meta, něco, co jsem si chtěl jako splnit, protože jsem chtěl původně být jako herec. Já to nikomu nezazlívám, ať jestli někdo, kdo to chce jíst, ať to jí. Já nikomu nic jako nebudu odsuzovat, nikomu nic brát nebudu, ale já to do našeho jídla v Andreji asi komponovat nechci. Jako jídlo je něco posvátného. Nevadí vám ta mediální pozornost, která se na vás nesla po pořadu Masterchef? Například neustálý zájem médií v tom, zda chodíte nebo nechodíte sebou Budešou, zda máte či nemáte nějakou partnerku a tak dále.